Já vás zdravím, pánové a dámy. Máme tady další streameček a dneska bychom mohli jet z pecky a budeme zabíjet, budeme přežívat, budeme lutit, budeme dělat všecky kousky. Zdar, Milane, já ti zdravím. Haló, nazdar. Tak co dáme skavíky na začátek? Chceš dát skavíky? Rozehřátí nechci s půl gírem. To je fakt. Dáme se rozehřívačku, se taky přišel z práce, takže... Ty krásou, barva pistol, to si děláš prdel. To bude rozehřívačka rychlostní. Tak to bude hodně rychlá hra tady to. Tak jde. Nakonec jdeme s půl gírama, hele, uvidíš. Vole, si děláš srandu. Barva bouchačku, no tak. Takže zabijeme všecko, co uvidíme. Takže nechci potkat skav hráče, nebo já hráče s pistolí, ty vole. To je jako fakt ne. Tady se spomneme. Už se načítáš. My jsme... Ty vole. U centra. Tak tady se zrovna jako spamovat nechceš. Možná to často vyjde tak dobře, že o tom tu chodím s dílem. A jenom občas. Ale vidím jednoho skava mrtvýho. Takhle venku, napustí. Pozor na to. A rovnou běž ke kase a vyber si kasu. Jo, bym si ten gear, ten je lepší. No, hned má tyho uzinku. Tu se chcípím. Chci za sebe čekat 2 minuty, ne? Jo, aby se mu přepnul klávesnici, dobrý. To jsou další skavíci. OK, mám dovolu pistolku. Ke 17 ranou. Tak, tím mě jsou střílby hráče. To si... tam jsou fialky. To by si teoreticky mohl. To běžíš, já jsem se lekl, ty vole. To mi nedělej. Tam tady lutím a... Bude tam nějaký další gany? Jo, tady má tady zbraň. Tu A3, nebo M3 A1. Já jsem ti ji nechal. Díky douky. Kroky venku. Jo! Tak nejsou kroky venku. Mě to skav hráč. Protože mě zabil. Byl skavý. Zpětná žádná. Běžíš ty já. O, to jsem já tady za tebou. Před náma. Před náma kde, ty vole? Před náma ze stablu, u nás. Ležím. Jsou tady. Jeden down. Granát, Fabi. Druhé u mě, někde. Já jsem u tebe. No, nohu v píč. Dám si bombonek a půjdu, jo? Zvednete mě? No, ty pičo. Kde je? Je tu u mě někde. Já tě léčím. Jsem za tebou. Zkus to. Jo, něčím. No, je down.
Je down. Dal jsem ho. Byl jenom dva, jo? Viděl jsem jenom dva. No ty píčo, já budu potřebovat. No. Jíčka tři prdele na tohle. Takže. No, nikoho jsem nechal čtyřka. Okay. Jestli budou mít pak nějakou lékárnu, tak když tak mi hoďte. Já jsem si zašít nejdřív. Jo jo. Tady u mě. Na lékárny a tak. Ve vestě. A tady lékárny, surgical kity. Oni utíkali od stable, píčo. Mm-hmm. To byla ta střelba, no. Na exit možná utíkali, že? Mm-hmm. Utíkali od tamtu těla mě, aby neschytali od těch skavíků. Má tady jednu 77 lékárnu, nahoře možná bude další lékárnu. Jo, má nahoře další lékárnu. Dík Milane, že jsme zved. Jo jo, tak jako snaha, snaha. To to běží? Tečím pohyb. Já taky. Je před náma na silnici, skavík. To už bude skavráč, no. Bude přes silnici. Já to těho nevidím. Já ho nevidím, no. Takže kupte pozor. Já se popři tam léčím, takže... Kdyby náhodou, vyběhote. Když tak pojďte ke mně, to je ten má lékárničko, má tady šitíčka. Veliký. Já mám šitíček dost, pojď já jsem naštěstí. Pojď. Už tak se pojď vylutit, já jsem se zabal to, a ten obsah, co tam byl. Docela málo mám hodin na tom, moc ne. A čem? Tady se ptá Goodman, kolik mám hodin nahraných. O, dost. Je to závislák, pozor na něj. Závislák, jo. Ale já ti to řeknu, až budu v menu, protože fakt jako nevím. Kde se to dá zjistit? No, někde se to dá určitě zjistit. No tak není to hra přes tím. No, ale máš to v profilu, když se podíváš. Je to tam napsané. Na tom damage a tak, tak tam někde to je, kolik máš hodin. Ale fakt nevím. Ten můj armor čím dá více zničený, tím já tam líp. Potřebuji najíst. Takže jídla mám víc než pití zase, že to pití zase... Kuba, ty jsi zase tam tím? Tak pozor, oni tam právě, že tam tudy šli. No, musíme to nějak zjistit, že jo? Jo, slyšíme vevnitř, no. Co vevnitř? To jsou bílí? Jsou bílí nebo kde? Bo ve stable jako v té hlavní budově. Vevnitř, ve stable. Červená velká. Já mám granáty. Bacha, házím granát. Někdo si tam hodil dýmovnici, teda toho plantána. Tady jsou dole tyhle hajzlové. Naháč. Jo, je mrtvej. Leží. Leží, teď už je mrtvej. Super. Hodil mi sem oheň. Dobře jsem ho tam sestřílel, zmrdal. Co potřebuji vylečit, jo? Pojď dovnitř, otevřel jsem tu. A já mám co? Počkej, já se potřebuji trošku vylečit. Hned tam čiju. Já myslím, že naběhneme na něj. Jdeš trachnout, jo? Tak to jsou načetý.
Počkej, počkej. Ty jsou načatý, teď jsou tam naházali granáty všechno, teď se můžou vylet. No to by si slyšel, ne, jestli hekaj. Nehekal. Čeká na. Čekáš tam rašnem, no. Je na horním patře. Na horním patře, jo? Tak jo. Jak já mám ještě smoke. Sešel dolů. Nemáte někdo něco k pití? Ne, všechno jsem vypoužil. Tady asi skapu. To dolů, jo? Je nahoře nade mnou. Nebo okýnka, tak pozor. Tak poč. Já vykouřím. Vykouřil. Tady bude někde u schodišti. Kreju tu střížku, kdyby náhodou chtěl skákat, jo? Já vidím, ale náhodou. Musel jít instinktivně. Je tam náhodou, no. Schodiště. Už já už nemám granáty, já mám jenom smouky. Musíme ho nějak zdělat, ale já nemám na dálku nic. Já mám na dálku. Jsem tady docela dost nejistotě, no. Babi. Kdo s tebou ty měla? Někdo se skočil? Ne, to tady skáču. Ne, neskočil, já to tady hlídám. Je dole. Je mrtvý, jo? Jo. OK, tak to zkontrolujeme, jestli je fakt jenom sám. Nebo jestli je sám. Vypadá to, že v pohodě. Jo. Já si jdu vybrat toho tam. Jo, ty už ho vybíráš, ne? Já dám ti. Jo, má masku ten zmrt. Tak co má UMPčko, moc si ne. No, tak jdeme. Oj my god, oh my god. To je prošvěk, no. Šokon zibité. Yeah, no, ty roli. Jo, Fortnite je pro děti. Já to zkoušel. Já běžím nahoru. Tam sám. To je přesvícený, toho člověk nic nevidí. To bys to dole, jo. Já jsem šel dolů. To byl Karu za vámi dolů. Ježiši, oni jsou... Pičoval jsem se jako ty vole. Dva down. Oni šli za sebou. V metři jsem to nečekal. Já také. Já jsem to samé. Aha. Infarkt, tyhle. Tak co měl tady ten? Vole, ještě to mám nahraný, ty, jak jsem tady... Mám vlast do podstůl kvůli tobě. To není k smíku, ty vole. Vole. Se snažím jít k vám, ty vystřelíš to a já tady, ty vole, mám šipku podstůl, ty vole.
A pak jde pryč. Pak jde přes pole do píči a nás tady nechá, víš co. To černě ho mám prostě chuť zastřelit, ty vole. Co sniper je dole? Nevím. A vyjde přebíj, kluci přebíjí a odcházejí si. A jako jako to tady ten šel motel jako přes les. Červený vypadá, že jde za ním. A já bych šel klidně středem. Stojím na piju, čekám na tebe. Jo, no, nesundal toho snajpera. A jo. Ty jo, lito, ty vole. Pistolkou někdo. Tady. Kde? Kavra. Co, kde je? Nevím, nevím. Někde za barák. Upranil mi ruku a to, protože střílel ze spoda a já jsem byl nahoře. Mě jako zajímá odkud do píči. Já mám dvě černý věci do hajzlu. Jsem zase někudy šel, vole. Bakra si má cheaty, vole, protože asi věděl o něm. Oni čuráci o něm věděli, vole, takže budou mít cheaty. Minimálně jeden z nich. Na sosky, ty vole, bych sejmul. To byl ty? Píčo! Mám tady skav hráče, snažil se mě zabít. Je. Abiku, no, živej. Někdo mi tady běhá, někde. Jo, skav hráč s brankovnicí a já jsem mrtvej. Skoro. A už mám po veškerých těch věcech, ty vole. Se ani nedoléčím. Jsem mrtvej. Danke schön. Bagre je takový, že máme do sebe. Smrt jeden. Co, zabil ho? Jo, jsem hodil granát a on utekl a pak jsem ho sejmul. No jsem tu, hej. A ti zvezmu věci. Pobre všechno. Uvidíme. No, ale Matou se tady dobře střílí, to je. Píča. Mě jsou všichni rozpracený, ty má. Oh, tady jo. Oh my god. Ať mě nesejmou. Ty pičo, já myslím, že to je náš, to byl hráč, ty vole, vedle mě. Opatrnej. Ty jenom z brokovnicí. Nahoře někdo? To sniper mi na mě čuměl, ty vole. To stříš ty? Ne, to nejsem já.
Dneska sniper podat Jehu. Jo, hlavně o brokovnici a zlatý náboje do ní. Mně přijde, že nám sem někdo jde. People going here. Carbo. Go back. People in. Summer break. 18. Rozstřel mi hlavu jak sviň. Jsou tam tři. Minimálně. Jako je bouho, ale on jim taky jebe docela dost. Ale dávali mi hlavy takovým způsobem, který a, nechápu. A kde jsou? Jakoby už jsou nahoru. Už jsou nahoře u kanceláře. On jako drží. Krátka, ale ne moc. Na dlouho. Takže jsou u kanclu, jo? Ale jsou v kanceláři u stolu. To je potkal kapitána, ty vole. Doufám, že nejsme na stejné mapě. A je zaskava. A jsem před motelem. No, jako by za motelem, ale... Piči, ty vole, čurák vymrdaný. Vonež on to nabil všecko, ty vole. To trvá, než on to nabije, ten 95 na raný zásobník. Mě zabije skav, ty vole. Zlatýma nábojema, ty ne. Ne, zlatýma ne. Obyčejnýma. Ty vole. Takhle přijít o gír, ty. To vědět, ty, tak tam hodím ty granáty, ty, vykouřím ho tam. Tolik granátů jsem přišel.